Dámy a pánové, a teď mi držte palce. Naším dalším hostem je Mungu Juš Bajrku. Dobrý večer, Mungu Juš. Dobrý večer. Řekl jsem to dobře? Jo, jde to. Až na ten konec. No, Mungu Juš je dobře, ne? Mungun Zor. Mungu? Mungun Zor. Mungun Zor. Lili. Cože? Zůstanem u Lili. No, ne, no, no, jaký Lili, no to ne. Mungu Juš. Mungun Zor. Mungun Zor. Jo, už to lepší. Mungu Zor. Měli bychom říct, že je Mungu Zor. Munguno. Což, Munguno? Jo, to je lepší. To je zkrátka no, taková. To je zkrátka. Munguno. Mm-hmm. A to není pěkný. Mně se líbilo tam to Mungu... Mungun Zor. Mungun Zor. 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 Tak jo, jo. Mungun Zor. Aha. Tam musí ten jazyk. Zor. Jako mezi jazyk zubama. Ale kdy? Úplně na konci. Mungun Zor. Zor. Mungun Zor. Tak, no, jo. Možná řeknu jenom tohle za tenhle večer, ale Mungun Zor. Ale měli bychom říct, že Mungun Zor je modelka, ale i pracuje v agentuře, že jo? A pochází z Mongolska. Tak. Tady máme nějaký fotky z vašich prací, nebo z vašeho focení. Že jo, tohle je docela dobrý. A je to... Na nářadí. Jo. To by mohlo zajímat Čongora. No a oni vás teda oslovili někde a začali s váma takhle fotit. Tohle je taky dobrý, jak do lesa, jako. No. Že to je všechno spojený s nářadím, jako. No, všechno na nářadí, jako jo. Různě. Člověk ani chvílema neví, kde je to nářadí vůbec. A tohle je Mongolsko. To je z Gobi. To je Gobi. Mm. No tak tam... Pozor, vy taky chytáte ryby, jo? Taky chytám, no. Tak to máte společný tam s paní Kronerovou. Obět. Akorát tam jsou asi větší ty ryby u vás, ne? Jo, ty jsou větší. A to byl zrovna můj první úlovek, tak... Jo, tohle taky pěkný. No, to je na zvířata nebo na lidi teďko? O, tak jak se to vezme. Jak se to vezme? A kdo je tam? Ten tam vlevo byl? To byl strejda nějaký. To byl strejda. Příbuzný, no. Aha. Jo, strejda. Ten vypadá dost česky, strejda. Taky loví. Co? On byl v Čechách. Byl, že jo, tady se naučil sandálie a... No, přišel. To důležitý se naučil, no. Tak to, a tohle? To je vlastně hlavní náměstí v Ulaanbaatar. V Ulaanbaatar. Hmm. To jsou rodiče a můj bratr, no. Aha, to jsou rodiče a bratr. A bratr teda? Co dělá bratr? On je vlastně vyučený truhlář. Jo. Art, jakoby umělecký truhlář, no. Jo. Tak vlastně pracuje v tom oboru, no. A taky se mu, taky tady zůstal. Tady je nějaký papu? To je no, na piknik. A co to je za maso? Ovčí. Ovčí. Mm. Já jsem právě někde čet, že Mongolové, většina Mongolů má takovou vlastnost, že svoji ovci je schopný poznat i mezi stovkou ovcí v jiném stádě. Že pozná, že to je ta jeho ovce, ta jedna. Že mají vynikající pozorovací talent právě z tohle toho. Je to možný. Je to možný? Mm-hmm. A vy to máte třeba taky v něčem? Ne. Ne? Já bych to asi nedokázala. Prosím vás, a co kluci v Praze, jak se vám líbí? No, ale jo, tak... Kde to? No ne, byste to porovnala třeba s mongolskýma klukama? Takhle, ty mongolští nebo vůbec, jako obecně vlastně platí, že asiáčtí vlastně kluci nebo chlapi jsou takový jakoby stydlivý. Mongolští? Hmm. Jo. Připadá, no. Taky uzavřenější. Takže než ty pražský. No vůbec, než ty evropský než nebo evropský. Český, no. Jo, jo, ty jsou takový otevřenější, tak... Takový drzejší to... asi trošku, no, ne? Některý, jo, jo. Asi. Jo. No ne, ale tak se vám líbí občas někdo, ne? Takový, jo, ne? Tak. Jo. A co pro vás je na něm důležitý, aby byl? Tak musí vlastně musí umět jezdit na koni, ne?
To ne. musí mě, musí bavit. Musí vás bavit? No. Jo. Jako, jak dlouho asi? Tak víc než jedno rande. Víc než jedno rande? No ne, tak jaký, je to nějaký specifický humor, nebo stačí takový ten běžný český, slovenský? Já mám právě ráda český, takový jo? Ten český humor. Jo? A vy tak říkáte čemu? Tak nevím, jako líbí se mi, nebo takový přijde vtipný. Přijde vtipný, no ale co? Jako takový ten surovější trošku, nebo jaký? Ani ne, takový ten dvojmyslný. Vy máte ráda dvojsmyslný? No. No tak toho se nažerete u nás. V tom my jedeme od rána do večera, no. Tak a to není v Mongolsku tak rozjetý dvojsmyslný? No, tam je zase jiný humor, no. Jo? Jak možná říkal, že takový jednodušší, nebo až někdy černý, jo. Až černý. Mm. To zase mám rád já. To záleží. Všude já se zajedu pobavit do Mongolska možná. A prosím vás, kdybych tam náhodou dorazil, nebo to a chtěl se třeba dvořit slečně, nebo to je tam něco potřeba zvláštního jiného, než je doma tady u nás? Tam se musíte, bych řekl, jako dvořit díl než deal. Tady. No dobře, takže to můžu třeba o týden prodloužit. Ještě díl. Ještě 14 dní bavit. Tak. A dvořit. A dvořit je znamená co tam? Tak nevzdávat to, no. No, nevzdávat to. Já vím, ale jako, jaký je projev toho dvoření? Mám přinést dárek nějaký? Tak ani ne, tak pořád běhá za to žensko, no. Ona půjde na nákup a já poběžím za ní. A budu říkat, neboj se, já to nevzdám. A jestli chceš, můžu ti říct takový dvoj smysl, že se šílíš. No ne, tak ale... Tak myslím, že třeba na romantiku. Tak. Jak vy? Jako, myslí, jako mongolky. Jo, na romantiku. To znamená takový typ, co bych v Ulaanbaatáru mohl romanticky jako udělat? Tak klasika, tak kytka. Kytka? Není problém jí sehnat? Není. Můžu vzít jakoukoliv, není nějaký problém, že nějaká kytka, nějaký symbol něčeho. To je to jedno. Čili růže, nebo to tam je tak, taky. Tak, zvlášť růže. Čili kytku růží. A teďko jak? Mám jí to přinést třeba na oběd nebo k večeři? Na oboje klidně. Oboje. Čili celý den s kytkama a můžu jí to poslat domů? Jo. Můžu jí to poslat domů? Můžu jí navštívit? To zas to záleží právě na ty rodině. No. Jak moc vlastně jsou přísní jakoby rodiče. No to zjistím asi, když přijdu, ne? No nejdřív od ní, že jo. Ona řekne. No. Nechoď jako. No, jako buď. Co řekne? Tak jako tempo, že určí. Ona určí tempo? No. A jak? Jako, že řekne, přijď až za rok, nebo co? To právě záleží na těch rodičích, jak jsou, nebo... No ale tak spíš... ona ví, jaký má rodiče, ne? Tak ona mě určí tempo, řekne, přijď až za rok, já zahodím kytku a jdu domů. Tak sama usoudí, jestli jako kdy pozvat vás vlastně na večeři, jako no, ale tak, no ne, ale je možný přijít na večeři, jakože to zas tak nic moc neznamená, jsme jenom přátelé, ne? No, tak zas moc ne, když jako holka pozve někoho domů. Tak to už je významné. To už je, no, to většinou to je jakoby navdávání. No. Navdávání. Mm. A tady vy, když třeba, už jste představila rodičům nějakého partnera? No, jo. Jo, a co mu říkali, jak se jim líbil? Tak... Vykoleně byli. Cože? Že byli jako vyjukaně. Vyjukaní byli? A proč? Tak asi nečekali Čecha. Jo, no ale tak tady se Mongol skoro nesežene, že? Bo taťka by stiž radši, jako abych... Já vím, mohla, no ale tady nejsou, tady málo, že? Nebo víte jako o nějaké... Jsou, ale malej výběr, co? Přesně. Přesně. Jsou už vybraní. Jsou už přebraní, jo? No a vy teda děláte tady tu... Castingový, do toho jste jako modelka ještě? Ještě tlumočníte. A ještě tlumočíte? Mm. No to taky, to je určitě vzácný, že jo? No, tak... V Česku i na Slovensku umět mongolsky. Je, docela jako... Jo. A kdo sem tak jezdí z Mongolska? Jako na státní návštěvy taky tlumočíte? Jo, to taky, jo. Ale většinou já už vlastně mám svoji jakoby klienty jakoby různých firm. Firmy? A i jednotlivci, no. A co byste mi poradila, co je dobrý biznis teďko z Mongolska? Auta.
Auta? Hmm. Jako odkudka? Jako z Evropy tam. Jo, tam no ono tam jako... tuď asi ne. To už je jako hodně komplikovaný, no. Jo? Jako kargo a tak, takže... Jo, vyřídit to. To už je jako nákladnější, no, ale zase to vyplatí. Zase se to vyplatí. A já teďko na konci vždycky říkám jméno toho hosta, tak bych si předtím natrénoval ještě to Mungu Džuš. Ne, Mungu? Mungung Col. To říkáte jinak, než jste to říkala předtím. Mungu? To furt říkám stejně. Mungung Col. No, no, ale tak tohle není možný. Mungu Džuš. Col, no. A ten konec. Ten konec, a můžete mě říct, tak to děláme jinak, víte co? Vy to budete překládat do mongolštiny, kromě toho jména. Dobře. To řeknu já, a to, co pak budu říkat, vy budete plynule překládat do mongolštiny. Jo? Já budu to říkat pomalejš. Dámy a pánové, mungunjus bairchu. Ještě můžete to uzlišit, je mungunjus bairchu. A teď, dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost. Učište teda tápchu na hrlte v Sinbajrla. Těším se s vámi za týden. Naschledanou. Toslán jen dára bude rozcáj. Bajrte. Remílám, hodě vyhýte, než velmi tartanat. Buď v divadle Archa, nebo u televizních obrazovek. No. Jo. Půjtěli tě, co chtěli mu tě, in teatr, půjtěli odstřeba, já. Vagy ebben a színházban, vagy az Archa színházban, vagy pedig a Jói, illetve a Prima Kanálban. Ještě poslední, to je nejdůležitější. A mějte se krásně. Tak až příště, Čemgorem. To nevím, jak se pově po maďarsky. Majte se krásně. To je... No tak nějaký podvod, podobně. Vy som zlatá šra.